Čau, já jsem Mohy, je neděle a je tu dnes 50. díl livestreamu ze zkušebny. Tenhle díl je úplně poslední a chtěl bych tady přivítat ministry pop-punku z Třebíze, Metu. Čau, kluci. Nazdar, Mohy. Ahoj, lidi. Ahoj. Kluci, hned takhle ze začátku. Jak vznikla kapela a v jakém roce? Tak já začnu asi mluvit. Kapela vznikla v roce 2012. A vznikla vlastně z nějakých bývalých projektů, kde jsem byl já tady s panem ministrem Arenbergerem a já a ještě Filip Procházka, teda ten má normálně identitu svoji. Pak se k nám připojil Kysák o rok později, 2013, pan ministr Primula a pan ministr Blatný přišel v roce 2018, sakra, to je drobno. A pošlu to dál, jestli to chce někdo doplnit? Jo, určitě, můžou. No a to je naše konečná sestava, takhle fungujeme. Jo, takže jako to, co bylo, bylo, teď je nyní a teď je to fakt jako slušný, jo. Máš tam nějakou další pěknou otázečku? Mám. Název Meta. Píše se to M3TA a plno lidí to asi neumí vyslovit nebo nechápe, jak to přečíst. Tak to tady kluci vysvětlete. Takže název Meta vzniknul nějakým způsobem po mnoha zkouškách názvu, kde byly názvy třeba Trojka, no. Takže trojka asi... Trojka koječko. Přesně tak, čte se to Meta, takže jsme prostě kapela Meta. A já to dám třeba Kysákovi, můžu doplnit něco, aby taky něco řekl. Na Kysáka, pane, prast. Já bych ještě doplnil tu Trojku možná, teď vůbec nevím, jestli toho na puse, ale asi ztratil. S Gorou máš puse. Ta Trojka tam byla, protože kluci vlastně byli v tu dobu tři, tak asi taky proto Trojka, no. Jako prostě třetí, tři, berem tři litry a tak. Další. Jinak kluci už psali na Facebook, teda na YouTube, pod video můžete psát komenty, ptát se, oni vám odpovědí na co chtějí. Třeba kde bude další lockdown. A mají tady i soutěž, přivezli nějaký merch, kluci řekněte k tomu víc s tou soutěží. Tak my by jsme se chtěli rádi zbavit merče, ale ne tím, že ho jako všechen prodáme, ale taky jsme řekli, že bychom chtěli něco rozdat.
A tak jsme řekli, že kdo udělá jakoby si nějakou fotku s naším livestreamem a nebo nějaký storíčko a označí nás tam, tak my vybereme pak tu nejlepší a samozřejmě budeme chtít adresu a takovýhle detaily pak, to si řekneme. A my bychom pak poslali čepici, tričko v nějaký velikosti, který si řekne, a samozřejmě takovou drobnost, jako je ještě placka a samolepka. Ondra zapomněl zmínit, že k tomu té fotce nebo k tomu storíčku označit kapelu Meta zavináč, je to dole v popisku na YouTube. Super, takže můžete klidně soutěžit, tady jsou ty krásné ceny. Jinak, jestli chcete přispět tady na ten stream, vpravo dole QR kód, číslo účtu běží dole, takže můžete to podpořit. Kluci, byli jste ve studiu nahrávat další EP, kolik tam bude songů a jak to celý probíhalo? Tak pokračuji. Tak já budu pokračovat. Takže byli jsme ve studiu u Damiana ze Skywalker a nahráváme vlastně 4 songy. Od té doby, co jsem přišel v roce 2018, tak jsme vymysleli pár songů a ty jsme teďka nahráli, takže 4 songy, celý EPčko, vymýšlíme dál, děláme další klip, nebo děláme vlastně první klip, že jo, protože, no, to je za mě asi všechno, nebo... Já jsem tady na to chtěl navázat, si řekl klip, ten taky teď jste začali točit. A točíš ho ty, že jo? Uvidí no, to vůbec někdo. Točím ho já, protože nikdo z těchto kluků neumí natáčet nic. Na jaký song to bude a jak to bude vypadat ten videoklip? Můžeš něco zveřejnit takhle? Bude to na vlastně na song Klesy z toho našeho nového EPčka teďka a bude to krásná podívaná, takhle to řeknu. Bude to název je Lesy, takže bude to hodně o přírodě a bude to o tom, jaký všichni kurvíme. Prostě, no. Já bych to jenom doplnil, tak ono ostatně, kde jsme my 4 pěkný kluci, tak to vždycky je hezká podívaná teda. Taky pořádáte festival Let's Go Fest. Bude tenhle ročník, kdy... Jaký ročník to vůbec bude už číslo? Bude a já předám mikrofon Ondrovi, to je ředitel výkonej festivalu. Tak mě těší. Děkuji za úvodní slovo. Každopádně festival v této fázi bude tak na 80%. Jo, jestli to tady nějaký z ministrů zase nezakáže, to ještě se tady domluvíme, jak to vlastně bude. Hlavně kdo v té době bude šéfovat, to my sami nevíme. To nám povítáme Andy. Ale každopádně festiák bude. A rozhodli jsme se udělat letos takovou výjimku, nebo výjimku, chceme to vyzkoušet s tím, že uděláme normálně plnohodnotný 2 dny. Takže kapel bude spousta, řeknu, že už většina kapel je zveřejněných, rozdělíme to na pátek, sobotu a jako doufáme, že přijdete, no, že podpoříte tu kulturu, tu hudební scénu a ať ty kapely se prostě zase vrátí do normálu a veškerý ty kluby, festivaly a ať zvukaři mají zase co dělat, no, tak snad jako to klapne. Doufáme, že jo. A mimochodem je to 7. ročník, no, který se koná 30. až 31. Jo, červenec. Super. Teď koukáme tady první komentář, Tomáš Anděl. Mám dotaz, kdy bude další... Kdo? No kdo? Kdo bude další příští ministr zdravotnictví? Víme to. Tak ahoj Tomáš, já to vím úplně přesně. Podle mě to bude Sally, protože přestal kouřit a to je velký krok k tomu stát se ministrem zdravotnictví. Asi řek hezky. Kluci, máte radši festival nebo klub? To je taková těžká otázka. Ale obojí má něco do sebe, ale prostě za mě jsou to třeba kluby, když je malej klub a hodně lidí a všichni jsou spocený a pěkně se tam na sebe lepí prostě. Taková jako jiná atmosféra. Takže za mě spíš klub, ale festiáky taky mají něco do sebe. Akorát, že pro nás, nebo u nás je to tak, že my ty festiáky většinou otvíráme, takže on tam většinou na nás nikdo úplně není, no. Takže proto asi i ten klub.
Za mě taky ten klub, protože je to vlastně menší prostor, a když vidíš před sebou prostě tři lidi v malém klubu, tak je to mnohem lepší než tři lidi na velký ploše prostě. A můžeš si tam jako skvěle zapařit a ty lidi to prostě, ty lidi, i když jich jsou tam tři, tak je to prostě baví, no. Tak rozhodně klub, jak tady říkají kluci, ale taky to, že prostě seš s těma lidma v kontaktu, že nejseš prostě na velkým pódiu, ohraničenej ničím, chodíš jiným chodem, tak prostě seš mezi nima, jdeš přes ně, jo, dáš si tam pivo, klobásu s nima, jo, a ta atmosféra je prostě mnohem lepší v tom klubu, kdy prostě je to jakoby fakt narvaný, když to na tom festivale se to rozprostří a jde každý za nějakou tou svou kapelou, ale v tom klubu, když jsou tři kapely, tak prostě paří každý. Já si myslím, že ty kluby jsou prostě ideální, no, na takovýhle, nebo pro takovýhle kapely, jako jsme my. Tak já tady zase s pánama a kolegama musím nesouhlasit, pro mě zase je dobrý ten venkovní prostor, prostě když ty lidi můžou být dál od sebe, nejlíp ještě sedět na zemi. Hlavně, že jo, zdraví, prostě musí to být všechno v pořádku a nesmíme se nakazit. Za mě jsou lepší prostě ty venkovní akce, jsme na čerstvém vzduchu, prostě je to super, no. Ne, jak říkal kolega tady Adam Vojtěch první, tak každá ta akce, jak klub nebo venek, tak to má něco do sebe a někdy to je horší, někdy to je dobrý, prostě záleží na situaci, na lidích a tak, no. Tomáš Anděl, Sali za mě dobrý. Držte se, chlapi. Já si myslím, že to je výborný, že to není dobrý. Jo, díky, taky se drž a hlavně hodně zdraví a zůstat negativní v téhle době, podle mě. Další věc. Je tady něco, co jsme ještě neřekli a chcete to říct? No, podle mě jsme neřekli to, že jsme nejtlustější kapela v okrese, teda. Jo, to musím souhlasit. Protože ještě, když se přidám k vám já, tak to je fakt velká porce. Jsem tady úplně zmáčkoj, ty mě chcete vytěsnit. Musíš tak na mikrofon. No tak, víš co, oni mě chtějí chlapi tady vytěsnit, ono prostě mě tady utiskujou a hlavně ono to, ty vado. Ono ani jako moc těch dní mi nedali jakoby tam válčit s tou pandemí. No, asi vše. Jinak tady to je 50. díl, poslední díl livestreamu ze zkušebny. Můžete poslat ještě nějaký peníze dole, QR kód, číslo účtu tam běží. Děkujeme všem kapelám, co tu byli, divadlu, všem prostě lidem, co se na to dívali a podporovali to. A já jenom, jestli chcete, kluci, ještě pozdravit někoho, tak můžete. Já chci pozdravit do Libochovic, mýho bráchu Míru s holkama, jsou v Pergole, sledujou to. Chtějí vidět váš koncert, protože jste dlouho nehráli. Máte taky nějaký vzkazy pro někoho? Já úplně asi žádný vzkaz nemám teda, ale myslím, že se lidi mají na co těšit, protože poslední koncert, který jsme hráli, bylo zrovna v Libochovicích 8. srpna. Od té doby jsme neskoušeli pořádně. Teda zkoušeli jsme takhle, ale na to studio ty 4 songy, které jsme hráli ve studiu a hráli jsme je tam nakonec úplně jinak, takže jsme to teď doháněli třeba posledníma dvouma zkouškama, takže dnešní koncert bude jako rozhodně výživný. Jinak asi za mě nic, pošlu dál. Já bych chtěl pozdravit svoji mámu, babičku, tátu, dědu, strejdu, Emu, Báru, Tak hlavně my jsme kapela z Třebíze, takže já zdravím celou Třebíz! Já nevím, tak já zdravím asi moji Péťu a jejího malýho bráchu a všichni, co se na nás koukají, mějte se krásně a tak. Hlavně posílejte fotky. Fotky posílejte. Takže tohle byl poslední 50. díl live streamu ze zkušebny. Pojďte si to užít, kapela Meta. Díky, kluci, čau. Díky, čau, a klidně ty dotazy, kdyby vás nějaký napad, pište. My tam máme vedle tu obrazovku velkou, takže to uvidíme a rádi odpovíme, když tak, během hraní určitě. Přesně tak. A moc děkujeme za pozvání, teda ještě takhle při derniéře. Tak my vám to zase na podzim zavřeme a zase ty live streamy budou. A možná se dozvíte i, kolik tady herr Arenberger má nemovitostí. Můžu říct jen jedno, hodně. A to jste na většinu nepřišli.
Já to nechci. Takže to je všechno. Kluci jdou hrát, užijte si to. Meta. Čus. Čus. Takže dobrý večer, jdeme na to. Je to jenom horaz, nikdo nebude dole.
se dál, když se topíš a na všechno jsi sám. Konečně je tu ta chvíle, kdy se vyplatí všechna ta píle, co jsem do toho dál, co jsem do toho dál. Každý už ví, že to není jen tak, když jsi s tím stavu musíš zvákat. Snažit se dostat dál, snažit se dostat dál. Závidíš, co jsem dokázal, na místě, kde stojíš, dřív jsem stával já. Rozstal jsem se, víš, cestu tě uznávám a ty jen závidíš a proto zůstal si teď sám. Wow! Konečně je tu ta chvíle, kdy se vyplatí si na ta píle, co jsem do toho dál, co jsem do toho dál, každý už ví, že to není jen tak, když se snižit nic a musíš zvakat. Snažit se dostat dál, snažit se dostat dál. Večer. Ještě jednou, my jsme kapela Meta ze Třebíze a zahrajeme teďko už pár šlágrů. Kdybyste někdo chtěl nám napsat ten dotaz, tak klidně můžete, moc rádi odpovíme. Napijem se, jdem na další věc jsou lesy, o kterých jsme před chvilkou mluvili vedle ve studiu. Na lesy momentálně točíme videoklip a uslyšíte je na nově připravovaném EPčku, který vyjde zhruba někdy na konci léta, si myslím. Takže pojďme na lesy. Bohužel už minulost nezmění, ať jsem tady nebo ne, chci vidět tvoje stopiny, jak vizí plámenek, nezměním. Co ti mám říct, pořád se mě ptáš, bylo spoustu věcí, které ty už nepoznáš. Který ty už nepoznáš. Dochází nám čas, ujírá na svět, na ohni nás a pět dvanáct, pro tebe to vrátí zpět. Pro tebe to vrátí zpět.
Primula alias Kisák Dave. Další dotaz od našeho kamaráda z Mostu Louio, který má přání, aby jsme zahráli přání, tak na to ti můžu říct, že jestli jsi byl loni hodnej, tak ho dostaneš, ale jestli jsi zlobil, tak dostaneš hovno. Díky moc. Další song je úplně nejnovější, jmenuje se Kdo jsi ty. O tom, že musíš mít kolem sebe spoustu přátel, nebo minimálně tolik přátel, který ti dávají to, co potřebuješ. Větší píčovu se nemohu říct. We'll be right back.
skvěle, díky DC Radio. Nazdar, vy děčínský chábři. Zdravíme vás a děkujeme za podporu. Lou, já myslím, že nemusíš mít strach, protože loni zlobili úplně všichni. Zazněl jsem kruh pohybu. Vydáme další song. Jedna z těch starších věcí. Usměnek. Podívám, srdce rozsvěcí a probouzí. I přesto, že ho skoro nevnímám, tak vím, že na mě nepočká odchází. Já se omlouvám za to, že odcházím, i když mě přemlouváš, stejně ti nevěřím. Tak už je. Včera byl, můžu být klidně sám, abych to pochopil. Věci se mění, stejně tak nálada. A i když pocit mám, že už to nezvládám, nezbývá mi nic, než věřit a jít dál. Stát nohama na zemi, dokázat to sám. To přibylo i na tom chatu. Píše Bára, předpokládám, že to je od tebe, Matěj Bára. Dneska budeš mít odměru doma. Hrajete skvěle. A Matouš Suchochleb, zdravíme do Hradce Králové a bráchy Suchochleby. Mimochodem, brácha Matouše Suchochleba Ondra nám kreslí plakát na festiák už vlastně 7 let, co máme festiák, takže ještě jednou mu touhle cestou můžeme poděkovat takhle pěkně. A DC Radio,
Děkujem za kompliment a taky se těšíme na nějaký společný koncert. Doufám, že teď toho bude víc a že se to rozjede. No nic, nebudem moc asi mluvit, to nám moc nejde, dáme radši další song, to nám jde o trochu líp. A další song se jmenuje Život, který taky bude na tom novém EPčku, který budem vydávat. A Život je takovej, asi song trochu o depresích, takže je to takový téma, o kterém se moc nemluví, ale mělo by se o něm mluvit asi daleko, daleko víc, takže pokud někdo propadá nějakým depresím, určitě o tom mluvte a najděte pomoc. Není to nic dobrýho, takže Život. Nikdo nepřišel ní na plánu svýho znovu zrození. Život máš je jeden, z ruce velký, ale vzpomínky brání ti ve vlastním česí. No na nejboj předem, těžký dětství, bezbraný dítě, který neví, kde stojí a kam patří. Řeknu, co to bylo! A ty slzy utěky, narazky na vlastní život, rozbití zdají ztracený sny. Stejně je to jedno, když tě nikdo nepochopí, nepochopí. I ta stará loď v oceánu se na dno potopí. Život máš je jeden, srdce velký, ale vzpomínky brání ti ve vlastním štěstí. Proranej boj předem, těžký dětství, bezbraný dítě, který neví, kde stojí a kam patří. Díky moc. Leje z nás jak ze sádel na těch prasat. Já bych chtěl moc poděkovat. Přibývá to tam. Peťa od Dejva. Dejve, ty taky budeš mít dneska doma. Na vás jsou ty holky tak hodný. Martina Mahoutová, ahojte to. Děkujeme. A Daniel Adamus, těšíme se na Let's Go Fest. Další song.
je poslední a jmenuje se Stačí chtít. Je to ten náš, jak říká Dave, zatím nejstarší song. Takže moc děkujeme, loučíme se s váma, ještě jednou teda velký poděkování Salimu, celému jeho týmu Tosa Sound tady za pozvání, za skvělý poslední livestream, vám, že jste vydrželi až do konce, že jste nám poslali spoustu skvělých zpráv a poslední song je teda pro všechny a obzvlášť pro Louieho přání. Ještě probíhá vlastně ta soutěž, který jsme vám říkali na začátku, takže posílejte nám na Instagram nějaký hezký fotky z tady toho livestreamu, nebo vás, jak koukáte na ten livestream a označte nás tam a my potom vybereme výherce, nezávislá porota, někdo z nás. A dostanete krásný tričko, kšiltovku a spoustu pěkných věcí. Samolepku, placku. A malinkou placku, plesnivou. Tak to chci, ty vole.
Díky, kapela Meta se s váma loučí posledním songem. Přání. Když kouknete na náš Facebook nebo Instač, tak zjistíte naše koncerty. Tak doufáme, že se brzo venku, v klubu, to je jedno, někde uvidíme. Živě už. Nemusíš bát, já ti nebudu lhát. Teď jsi tu se mnou a každou vteřinou jsme tomu blíž. Tak pojď se mnou a uvidíš. Nemusíš se bát, tak pojď se mnou. Všechno, co máš ráda, je před tebou. Nemusíš mít vody. Na nejhorší připravená, vymýšlí si důvody, proč mi nevěřit a radši odejít, že nebude to jako dřív, ale může nám být ještě mnohem líp. Nemusíš se bát, tak pojď se mnou, všechno, co máš ráda, je před tebou. Nemusíš mít děkujeme. A stan brzo na koncertech. Hezký večer, ahoj. Cigo, vole.